5, všichni lidi, top 10, famous, lifehacky, to nejlepší z internetu do dvou minut. Vítejte u další topový dvouminutovky, tentokrát mezinárodně a s obžerstvím. Tady je top 10 školních obědů ve světě. Konkrétně třeba v Jižní Koreji, kde servírují oběd na speciálních tácích, vytvarovaných přímo na konkrétní druhý jídel. Nejčastěji to jsou sezamové listy plněné zeleninou, medem, omáčkou, dýňová polévka nebo palačinky se zelenou cibulí, pepřem a chobotnicí. K jídlu se tu dává i lžíce s rybím tukem. U japonských obědů nechybí polévka, rýže, drůbež nebo ryby, salát a mléko. Na oběd si pak žáci berou speciální bílé obleky. Ve Velké Británii si k obědu dávají do nosu, teda vlastně do pusy, osmažené brambory nebo hranolky, rýžovou kaši, salát, ovoce a specialitou je wafle s belgickou čokoládou. Broskve, kukuřice, kuřecí maso, pizza a salát. Tak vypadá oběd v amerických školních jídelnách. Většinou tam ale funguje i rychlé občerstvení jako nugety, hranolky nebo hamburgery, které studenti milují. V Turecku ládují do žáků třeba žitní chléb, vašské ořechy, hrozny, granátová jablka a kefír, což je oběd, jak má být. Navíc prý pomáhá zvýšit inteligenci, tedy alespoň to tvrdí místní školní úřady. Typický thajský oběd se skládá z hovězího ve sladkokyselé omáčce, rýže a pudinku obalovaným banánovým listem. Stejně jako například v Japonsku, i tady obědvají žáci místo ve školních jídelnách přímo ve třídě. V Indonésii mají děti plechové huby, vypěstované jednou z nejčastějších příloh, tedy chili papričkami. Nechybí rýže s tofu a zeleninou, často ale dětem stačí jen pita chléb, potřený olivovým olejem a kořením z domova. Italské školní obědy bychom si asi nechali líbit. Salát kapreza, sýr mozzarella, slavné italské těstoviny, bageta a ryba je tu na denním pořádku. K obědu se nabízí jen jedno jídlo. Výjimku mají děti ze zdravotních nebo náboženských důvodů. Ryba, špenát, brambory a sýr, to je kombinace francouzského oběda. Studenti mohou jít taky pro nášup třeba i domů nebo si dát oběd venku na lavičce. No a v Austrálii vláda bojuje proti dětské obezitě. K dispozici tu jsou proto jídla s minimem cukru. Suší kukuřice a ovoce je ve školách k dispozici stále. Obědy si ale jinak žáci kupují sami a mají opravdu obrovský výběr z několika zdravých nabídek. Tak jaký školní oběd byste si dali vy? Napište do komentáře, přidejte like, odběr se zvonkem a zase pozítří. Adios amigos, čus!